Subjekt SCP 1875. Kategorie Euclid. Další plánovaný pokus N77. Zrušeno. Vysvětlení nedávných změn v zadržovacích procedurách. Věříme, že počítačové sítě v oblasti zadržení SCP-1875 byly zkompromitovány. Následkem tohoto je veškerá elektronická komunikace se zařízením přerušena, dokud nebude vydán rozkaz k obnovení spojení. Rada opět pozastavila veškeré budoucí pokusy N77, dokud nebude plně porozuměno tomu, jak SCP-1875 vysílá a přijímá signály bezdrátové komunikace. V souladu s tím jsem pozměnil tyto procedury dvěma dodatky. Za prvé, vystavení SCP-1875 bezdrátovým datovým sítím a za druhé, léčba jedinců vystavených 1875 IMG-1AB. Speciální zadržovací procedury. SCP-1875 nesmí nikdy být v dosahu vysílání jakékoliv data přenášející bezdrátové sítě. Kontejner objektu musí být uzavřen ve Faradayově kleci a uzamčen kompletně mechanickým zámkem. Mezi personál na plný úvazek, který se nachází v oblasti zadržení, musí patřit nejméně dva odborníci na zabezpečení sítě, jeden ozbrojený hlídač a jeden dětský psycholog. Po kompletním sestavení a zapnutí stroje nesmí být rychlost SCP-1875-3 nastavena na 5, maximální rychlost, pokud není pod přímým dozorem kontrolora úrovně 4. Elektronická zařízení s úložným prostorem nesmí být přinesena do zařízení a každý, kdo chce vstoupit do oblasti zadržení, musí být neprodleně prohlédnut, zdali nenese takováto zařízení. Za účelem pokusu 1875-N77 Rada O5 oprávní jeden vybraný a jasně označený laptop, který bude přenesen do hlavního kontejneru SCP-1875. Po ukončení pokusu N77 se musí pracovníci zařízení plně ujistit, že byl tento určený laptop zničen v drtiči kovového šrotu. Tato informace je nyní neplatná. Data o výzkumech se mohou z kontejneru vynést pouze na papíře, a to v tištěné podobě. Důkazy o vystavení 1875 IMG-1AB musí být neprodleně ohlášeny Radě O5. Popis. SCP-1875 je šachový automat z viktoriánského období, tvořen čtyřmi hlavními díly, označovanými SCP-1875-1, 2, 3 a 4. SCP-1875-1. Ocelový šachovnicový stůl o rozměrech 72x72x64 cm se standardní šachovou mřížkou o 64 políčkách, nakreslenou na jejím povrchu. Na základě materiálu a poškození určili výzkumníci, že materiál, ze kterého je SCP-1875-1 vytvořeno, je anglická kelímková ocel, odlita pravděpodobně mezi lety 1820 a 1870. Mobilní úderná jednotka získala SCP-1875 z opuštěné laboratoře, nalezené pod dřívější rezidencí jistého profesora v Anglii. Hnací hřídel navržena pro spojení s SCP-1875-3 vyčnívá z jedné strany jinak celistvého krytu. Stůl skrývá sofistikovaný mechanicko-biologický systém, ovládající soustavu elektromagnetů, využívající analytický stroj, vytvořen ze společné mozkové tkáně dvojčat, označené jako SCP-1875-1A a 1B. Pod každým políčkem na hrací desce se nachází jeden elektromagnet. Každý z těchto elektromagnetů je schopen pohnout jednou figurkou na jedno z 8 okolních políček. Výzkumníci vytvořili několik teorií o tom, jak kontrolní mechanismus funguje, avšak podstata jeho biologické složky a možného vnímání zůstává neověřená. SCP-1875-2. Úplný set 32 šachových figurek byl vyřezán v orientálním stylu z lidských kostí. Každá figurka je opatřena úzkou 0,31 cm širokou základnou, vyrobenou z ferromagnetického železa.
Vzorky z kostí, ze kterých jsou figurky vyrobeny, se geneticky shodují se vzorky tkáně z SCP-1875-1A a SCP-1875-1B. Po nalezení SCP-1875-1 předložil anonym spojený s majetkem profesora personálu nadace inkriminující informaci zahrnující tyto šachové figurky, na základě které byly nalezeny ve Washington Square Park v New York City. SCP-1875-3. Nepřenosný parní motor vyroben společností Maudsley, Sons and Field, CCA, roku 1840. Taktéž nalezený v laboratoři profesora, byl navrhnut na roztáčení hnací řídele SCP-1875-1. Motor byl z jeho původní formy upraven na verzi, u které se dá upravovat rychlost. Má 5 základních nastavení označených římskými číslicemi. SCP-1875-4. Samurajská bojová zbroj z 18. století. Objekt byl zaslán jako pozornost nadaci od majetkové správy spolu s SCP-1875-3. Historické prameny naznačují, že by SCP-1875-4 mělo být umístěno na židli vedle šachového stolu jako psychická podpora. Personál nepozoroval žádné vyloženě anomální vlastnosti, avšak několik výzkumníků, kteří navštívili zařízení, hlásilo dlouhodobé pocity úzkosti po přímém pohledu na masku SCP-1875-4. Následuje dodatek 01. Hlášení z příjmu. Zdá se, že SCP-1875 je stroj na hraní šachů z poloviny 19. století. Na rozdíl od ostatních mechanických šachových strojů té doby, viz Tom Standage, The Turk, The Life and Times of Famous 18th Century Chess Playing Machine, se uvnitř SCP-1875 nenachází prostor pro osobu, která stroj ovládá. SCP-1875 bylo sestaveno za stejným účelem jako všechny podobné stroje, jakožto zábavná atrakce pro show s dobrovolníky, která měla být předváděna před publikem za drobné vstupné. Byla vyhledána totožnost některých z předchozích vlastníků objektu. Informace, která by mohla být schopná určit původního návrháře a výrobce objektu, nadaci stále uniká. Po dotázání na původ SCP-1875 nás zástupce majetkové správy profesora navedl na výstřižek z ruských novin, který byl nalezen mezi profesorovými věcmi. V článku je zmíněno zmizení 14-letých dvojčat ruského šachového velmistra. Další pátrání prokázalo, že dívky nebyly nikdy nalezeny a ruské autority nikdy neoznačily viníka. Důkazy o počátku veřejných představení byly nalezeny v ruských, britských i amerických novinových skladech pod jménem Samuraj. Poslední známé představení proběhlo v dubnu roku 1906 v San Francisku v Kalifornii, taktéž pod názvem Samuraj. Tehdejší vlastník SCP-1875 zahynul na následky zemětřesení v San Francisku později toho měsíce. Předpokládalo se, že SCP-1875 postihl stejný osud až do jeho nedávného objevení nadací. Po sestavení SCP-1875 v příjmovém zařízení jsme započali testy na objektu za účelem průzkumu jeho anomálních vlastností. Následuje dodatek 02. Incident 1875-55A. Po sestavení bylo potvrzeno, že hardware SCP-1875 je plně funkční. Během tohoto testu byl použit moderní šachový počítač s nastavitelnou obtížností, aby změřil výkonnost umělé inteligence SCP-1875. Posadili jsme jednoho zaměstnance třídy D k SCP-1875 naproti SCP-1875-4, tak aby hrál s černými figurkami a SCP-1875-4 s bílými. Celkem bylo odehráno 5 her s tím, že každá z nich byla odehrána na jiné rychlostní nastavení parního motoru. Instrukce pro každý tah byly podávány 1875D1 přes bezdrátové reproduktory spoza plexiskla, které oddělovalo výzkumnou místnost z pozorovací. 1875D1 nebyl nijak zraněn a navrátil se do oblasti za účelem dalšího testování. Testy při nastavení na 5 se jevily jako abnormální. Z tohoto důvodu jsme provedli další testy s výzkumníky zdatnými v šachu.
Po několika hrách byly tahy SCP-1875 označeny za nelogické. Během dalších několika her byly zpozorovány tahy porušující pravidla, což nás donutilo ukončit hru před jejím dohráním. Tento jev se s dalšími testy objevoval čím dál častěji. Po několika dalších hrách byly zpozorovány nevyspytatelné tahy ze strany SCP-1875. Rychlost, kterou SCP-1875 pohybovalo s figurkami, narůstala a objekt následně začal násilně narážet figurkami na desce o sebe. Několik figurek bylo poškozeno a tak bylo rozhodnuto o pozastavení testování do doby, kdy najdeme způsob, jak pokračovat, aniž bychom způsobili větší škody. Zaměstnanci mají v současné době podezření, že nastavení na 5 může být nefunkční z důvodu stáří a opotřebení objektu. 5 minut po výše zmíněné události byl zaslán následující e-mail všem na distribučním seznamu SCP-1875. 1875 IMG-1AB je obrázkový soubor, který byl zaslán nadaci. Tento soubor byl odstraněn z hlášení kvůli neznámým memetickým vlastnostem, které způsobily nepříjemné reakce u personálu, který nedočiněním přišel do kontaktu s 1875 IMG-1AB dne 7.11.1999, předtím, než byl na obrázek upozorněn. 1875 IMG-1AB je černobílá fotografie dvou holčiček. Svědectví z první ruky popisují obrázek jako znetvořený či protažený, vizuálně znepokojivým způsobem. U obrázku byl přiložen spustitelný soubor, napsaný tak, aby jemně pohyboval s pozadím 1875 IMG-1AB. Teoretizuje se o tom, že tento pohyb je zdrojem memetických schopností 1875 IMG-1AB, avšak tato teorie nebyla nikdy potvrzena. Reakce na vystavení 1875 IMG-1AB byla popsána následujícími symptomy. Okamžitě po vystavení. Lehká úzkost. 15 minut po vystavení. Bolesti hlavy, zvýšení tělesné teploty. 2 hodiny od vystavení. Insomnie, sluchové halucinace, nejčastěji tichý dětský smích. 4 hodiny po vystavení. Vizuální halucinace, těžká úzkost. 7 hodin po vystavení. Subjekty jsou stále při smyslech, avšak postupně přestávají vnímat vnější podněty. 11 hodin po vystavení. Nastává krátké období, při kterém je subjekt plně při smyslech a dožaduje se okamžitého přístupu k zařízení, na kterém subjekt otevřel 1875 IMG-1AB. 12 hodin po vystavení. Spozorováno sebepoškozování. 14 hodin po vystavení. Smazáno. Upozornění. Při scénáři vystavení 1875 IMG-1AB je nutné neprodleně přemístit subjekt mimo jeho pracoviště a izolovat ho od jakýchkoliv elektronických zařízení připojených k internetu. Následuje dodatek 3. Incident 1875-55B. Následuje dodatek 04. Pokus 1875N77. Následuje dodatek 04-04. Konec záznamu.